Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Kroboč. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši obrovskou podporu. My jsme na mapě Medvěd Taiga. A dneska se pustíme do lovu rysů. Uvidíme, kolik jich tady ulovíme, protože mně přijde rys jako jedno z nejtěžších zvířat ve hře. Jako viděl jsem plno různých diamantů, zlaťáků, ale rysů těch jsem viděl samozřejmě nejméně. A to včetně těch mých, jakoby. Nemyslím tím jenom od fanoušků, ale i těch mých, čověče. Co pak nám to sem běžit, jo? Kam ty jdeš? Moc jsem těch rysů neviděl. Takže pojďme se dneska podívat na to, kolik my jich ulovíme. Jak říkám, je to těžký. Mají tady na medvědu Taiga, mají tady zónu pití od 0, od 20. hodiny do půlnoci. Takže si obejdem nějaký ty místa, no a chtěl bych jich aspoň třeba 5-6 nalovit, ale nějaký pořádný macky. Ale bude to těžký, bude to těžký. Můžete napsat vy do komentářů, jakýho máte svého nejlepšího rysa. Já jsem asi teda potkal mýtického a jednoho, ale diamanta vlastně rysa, diamanta nemám ještě vůbec žádného, takže uvidíme. Úplně teda jako si nemyslím, že bych měl najít nějakého diamanta, tak to samozřejmě, že ne. Bude mě stačit, když najdu pěkný 3-4 sedmičky a to jako bude samo o sobě, už to bude jako celkem problém. Tak pojďme se podívat na toho prvního, co jsme tady dali. Dostal to dobře, akorát mě hajdalák trošku odběhl. Ale to nevadí, jo, dostal to tam dobře a tady leží, super, takže to máme prvního dneska, dívej se, jaký má černý odsaz. A 23.20 od 23.70 je to zlaťák, 27.60, tak o tom ani neuvažu. Tady máme dalšího rysáka, ten je tak daleko, že mě nejde ani zaměřit a tady je celkem rušno teda. To zas nemůžu říct. Počkej, není tady ještě nějaký vlevo? A nebo vpravo? Vpravo ne, ale co tady? Hele, je tady vlevo, hodně vlevo, takže já si zaběhnu tady na tu stoličku. A ještě tam byl jeden teda na druhé straně. Tady je celkem pěkný sop. Tady je. Jednička. Sakra práce. Hele, jeden medvěd, druhý medvěd. tady je to hodně živý, tyjo. Toto je dobrý místo, jako musím říct, že tady toto, taky tady mám pěkný tlak. To je jako moc dobrý místo tady na medvědu Taiga. Bude on tam zastavovat, jo. Tento taky teda nevypadá vůbec špatně a já jsem nepostřehl, co je tady ten, co mě tady zleva. Tady. Dvojka na 150 metrů. Tak to je v pohodě, toho dám. A jinou flintu. 150 metrů. Jo, tento to dostal, toho jako dostopuju, sice je to jenom dvoječka a tady někde na té druhé straně, no tak ten už je, pojďme na to, to bude těžký na 300 metrů. A tento to asi nedostal dobře. Tam před něho postavil ten sop. Tak, pojďme si vzít tady tohoto, protože tento tady někde vyloženě je a ten z té druhé strany, tak toho asi odepisuju, z toho nic nebude. Co ti medvědi? Trojka, ježiš, mankote, vás tady je, kluci, ale kdybyste byli nějací pořádní matci a ne takový troubelíni. Tak, pojďme se na to podívat, jaký bude. A
samice šedá. Hele, výborný, všecko výborný, akorát prostě ona neměla, tu obtížnost, no. To se nedá nic dělat. Každopádně toto už je lepší kousek, šestka, 24 až 26, tak to by nemuselo být vůbec špatný. No, pěkný kousíček, 195 metrů, já už se překrčím, 24 až 26, jasný zlaťák. A mám ho na 180 metrů, tak bych ho mohl snad pěkně dát přebiju si, kdyby došlo k nějaké přestřelce. Nastavíme stopáďo. Tady zepředu to samozřejmě. No, nedal jsem ho dobře. No, teďka už jsem dal, ale já si myslím, že v něm bude možná víc zarána, než by se hodilo. Tak, co to udělalo? Vlastně máme dvě dama. Myslím si, že vůbec nic. Ne, jako vůbec nic. Lauter nic. Přitáhnu se na 150 metrů. I když vítr mě jde teda tím jejich směrem, takže je dost možný, že něco nevidět jako s Merčijou, ale 180, 200. Tak já jsem zvědavý, co z toho bude. Ale něco by z toho mohlo být. Tak jsem zvědavý, protože si myslím, že jsem je docela dobře trefil. Tlak tam nějaký naskakuje. Takže pak to tam půjdeme normálně zkontrolovat a podívat se, co jsme tam dali nebo ne. Jo, tady leží ten race. Tam si myslím, že uvidíme. Tak pojď, já jsem zvědavý, co z tebe bude, ale mám pocit, že hele, dostal to třikrát a nedostal, špatně. Hele, ta první rána byla dobrá, ale no, ta první rána jako nebyla špatná, ale nebylo to prostě ono, no. Měl jsem si na něho jít z boku, to se nedá nic dělat, tak pro příště, jinak by to byl 24-40, byl to by to pěknej, moc pěknej zlaťák. Vidím, pojď, hledej, tady bych to bez asty vůbec nedal, čověče. Jo, tady jeden tak. Jeden tam je na mě, nepříjemně doráží. Co máš tady asti? Tady toho, co mám nahoře, nebo ty tady máš nějakýho jinýho? Hele, ty nějakýho máš, super, já mám tady jednoho nahoře, nebo ty máš toho stejného? Ty máš nějakýho jinýho. Tak já si jdu tady po tomto. Ale jakože dobrý, ale byl to jedničkovej a ty máš nějakýho jinýho teda, jestli jsem to dobře pochopil. Tak kde seš? Pojď, kde ho máš? Jo, tady, super. No a tento to taky dostal dobře, no, akorát, že to prostě byla samice štverková, no, ale jak jsem, hnědočervená, takže ne skořicák, OK. Tady máme dalšího, 368 metrů. No, půjdeme trošku blíž. Momentálně jsme tady v té jámě, v té prolákline, nebo jak bych to nazval, což je, jako není vůbec špatný místo. Kde jsem ho měl? Tady. Tak, pojďme se k němu přiblížit. Je pěkně na bok, takže by se dal dobře střílet. A tady si myslím, že jich bude možná někde víc, ale toto je samec, což je osmička mýtická, no nekecej. 25 až 28, to jako zkoušíš na nás trošku tady takový habaďůry, ale 300 metrů, tak co tref, troufnu si na něho, no asi ne, asi se přiblížím, nebudu tady hrát žádný forky, přece jenom na mýtickýho rysa ostrovida nepotkáváš každý den.
jenom když seš na medvěda tajga, na medvědu tajga, což je teda moje, řekněme, oblíbenější mapa, je těžká, ale mám ji rád, má to svoje kouzlo, má to svoje nějaký prostě něco speciálního, je to tím sněhem samozřejmě, jo, a fakt jakože super mapa, je těžká, obrovsky těžká, ale dobrá. A když to člověk obchodí, najde si tady ty správný místa, tak potom jako to není zas tak hrozný, jo, ale musí se tomu prostě věnovat čas, tak aby člověk zjistil co, kde, kdy, kam, jak. Je dobrý tady ten úkol si tady udělat, protože za to je hodně dobrá odměna. Není to zas až tak jako velká mapa. A myslím si, že se opravdu s tím dá pěkně vyhrát. Tak, jsme na nějakých 190-180 metrech. Tak, ještě tady přejdu tady před ty kříčky, co tady mám. Doufám, že jej nestratím z dohledu. Tak, ne. Mám ho tam nádherně. 150 metrů, větří mě, tak pojď. No a klesá mu to, takže to dostal. Hele, jako neumím ho trefit taky tak, aby to dostal hnedka. Vždycky mě odběhne a odběhnou mě docela hodně, ale nemám strach, že by to... No hele, je tam mají tlak. Nemám strach, že by to bylo jako špatně trefený, no. No a tady je ten zásah, ten byl samozřejmě excelentní. A zase neodběhl tolik, ono to zezadu jenom tak, nebo ono to z dálky jen tak vypadalo. Pojďme se na to podívat, já si ho trošku osvětlím. No tak jako pěkný. Ukáž, uděláme ti fotku. Tak to ne takhle samozřejmě. No a pěkný zlaťák, 26,80, moc pěkný zlaťák, čověče. Faktže super uloveček. Já si ho vypreparuju, on se mě bude hodit totiž, Tady mám 3 celkem u tohoto jezera, který jsem našel a kde jste kluci? Jeden je tady, druhý je tady někde na šutru, aspoň tam byl, tyjo. Asi mě někam zmizel. Tady, jeden, druhý, tento, že by reagoval na ten můj... na to moje vábení a jeden je někde tady tímto směrem. Toho se teďka snažím přivábit. No, ale kam jsi mě zmizel? A když by přišel dostatečně blízko, tak bych samozřejmě mohl zkusit na něho zkusit ho jako lukem. Ale inventář, pojďme se na to podívat, musím si tam dát správný ty. Tak tady 2 až 7, jo, to mám dobrý. Šipy tam mám správný. A všecko to byly takový sušinky, jo, 2 až 2, 2, všecko 2. Tento jde vyloženě ke mně teda, jo. Ale kde je ten třetí, co jsem ho tady viděl? Teď ho jako vůbec nemám v merku. To je zvláštní. Podivný. Nevím vůbec, kde je ten poslední. Jo, tady, já jsem věděl, že on jde ke mně, já jsem to věděl. Tak pojď. Jednoho mám tady, co mě na to vábení jde, ten je jako tam, ten je hluchý jak patrona. 120 metrů to je málo, kámo. A jeden je tady. Potřeboval bych hoši, abyste přišli blíž. Jsou to všecko sušinky, dvojky, jo, chápu. Ale lukem... To by bylo pěkný dostat je tím lukem. To by zase jako... Hele, tento tady jde stále.
Vypadá to, že tady tento přijde hodně blízko. Kde seš? Počkej, jeden, dva. Jeden, dva, no těch tady je teda. Nekecej. Tři, a všecko jsou to sušinky, dvojkový sušinky. Ještě jednou za to zahalekám a nějaký ho dám. Pojď. No, toto je vončo. Ne, tím to asi ne. Na jedničce mám ten správný luk. Počkej, a on jeden tady. Dobře. Tak, dobře. Tak tento to asi nedostal. A jeden to dostal určitě, ten tady leží. A tam ty... Tak ty to dostaneš, kámo, ty to dostaneš flintou. Tak pojď. Otoč se. Zahalekám na tebe. Už se otočil, ne? Počkej. No, to. Ježišmarja, teď jsi to dostal i do zadku. Nevadí, dostal jsi to dobře. Tady ti to ostatní všichni, myslím, zazmatkovali a utekli, ne? Ne, tento tam je přibitej. Výborný, takže... Počkej. Tak hele, pojďme to tady pozbírat. Dva určitě asi. A ten zbytek asi. Tak na kolik tady bylo teda, jak much? Počkej, já jsem nechtěl vylézt nahoru, já jsem si chtěl vzít ten vercajk. Kde je to? Tady. Rovné volání, hele, dívej se, já beru tady tohoto. Ric do brku, ten to dostal teda. No, ten to dostal teda, no. A tady leží ten, hele, co tady tento? Tento je nervózní. Počkej. No, skvělý, nějaký úkol jsem splnil, že jo? Ani jsem si nevšiml, co, tak jsem se soustředil na to lovení, že jsem si toho vůbec nevšiml. Takhle, to byl jeden, tady bude druhý a tam je třetí, takže nakonec jsou to pěkný jezero. Všecko sušinky, samozřejmě, dvojkový, no ale tak co mám dělat? Když tady žádní lepší nebyli, no tak musím střílet ty sušinky, jo? To je prostě hold. Jak vypadá tento? No, hele, ale dobře to dostal. Pěkně to dostal. No, další parádní kousek. No, parádní, je to šestka. 23 až 26 to by mohl být zlaťáček. Mrknu, jestli tady něco není po stranách. 150 metrů je podle mě ode mě. Takže pojď, kámo. Nástřel 150. Ty bláho. Tak teďka to dostal po druhé. A teď už to dostal asi dobře, čověče. Jsem zvědavej, 50, hele, špatný, no.
Tak to jsem zvědavý, jak jsi to dostal teda, kámo. Já je vyloženě střílím nějak špatně. Tak to jsou zvědavej, pojďme se na to podívat. Fakt jsou teda zvědavej, kde jsem udělal chybu. Střeleno víc než dvakrát a nezasažený orgán. A kam... No jo, hele. No, ten první... Ta první střela... musím víc tady. Ta první střela prostě to dostal špatně. Poučen z předchozích nezdarů, asi si ho musím trošku víc nadejít z té pravé strany. Jak seš na tom? V klidu. On je to teda taková šestka sušínka, 21 až 23. To nevypadá na žádnýho hromotluka, že by to mohl být zlaťák, ale... A kde se ještě jsem tě ztratil? Fíha. Tady, tady. Ale jako mohl bych si na něm vyzkoušet tu střelu. Musím jít fakt hodně, hodně doprava. Protože... Počkej, co tady? Jo, co nám tam jde? Sol polární, ale to je úplně nějaký tintík. Hodně, hodně zprava, ať mu střílím na ten bok toho těla. A střelím ho do té zadní části, nebo do té zadní, do prostřed prostě, no, to je jasný. Tak, 150 metrů mám. Sedmdesát pět, padesát, jo, jo, dostal to jako dobře. Já jsem se mu vždycky snažil střílet na to tělo, na to srdce. Myslím si, že lepší bude střílet mu přímo na tělo. Tak, kde pak je Asti? Tady, už ho vidím. Ty bláho, já to nevyskočím. Tak, pojďme se na to mrknout. Je to zlaťák, 23,80, o jednu desetinku, nekecej. No, toto bude lepší střela, kdybych mu střílel zase na to srdce, tak bych střílel tady přes tu kost a bylo by z toho úplný prdlajs. Tak jo, hele, pro dnešek to stačí, střelili jsme jednoho mýtyčáka, myslím si, že tam byli dva zlaťáci, nebo jeden, teď ani nevím. Žádná sláva, ale hele, jak jsem říkal na začátku, ono to lovení těch... rysu není nic jednoduchého, takže uvidíme. Já se do toho ještě trošku ponořím, tak uvidím, co se mě podaří nebo nepodaří ulovit. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn. No a budu se těšit u další epizody z Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Zatím čau.